OK, a zdravím tady své kvěntý výraz Nedru a dneska vítám u nového videa a dneska se podíváme znova na Mount and Blade Warband a máme tady zase mod Clash of Clans nebo Game of Thrones, vrhneme se dneska na to, jo, co teda máme dělat, vůbec netuším teďka. Jsme někde tady v lese, jo, tady přesně jsme, máme už družinu o sedmi lidí, což je celkem dobrý. A co bych se dneska chtěl udělat, je to, že potřebujeme se přidat k tomu mladému vlkovi, nebo jak se mu přezdívalo, Robu Starkovi. A chci se přidat do jeho služeb. Jo, přesně do jeho služeb. Počkat, teďka mi... Jsou to dvojčata? Když jsem teďka tak uvažuju. Že jo. Je to možný? Je to asi možný. No to je jedno, prostě... jo, vrhneme se na to, musíme nejdřív najít toho vlka. Prostě jakože Roba Starka, chápeme se, doufám. Musím ho nejdřív najít, takže já jenom tady ještě chvilku zůstanu, protože tady se mi zdá, že se schyluje k boji, asi. Že tady přijel nějaký tady ten Roland. O, počkat, co to tady je? Wildlings. Asi 4 plus 1, mají nějakého zácného. Zácce, tak to je jedno. 1 plus 1, to jsou farmáři, aha. No, já se mrknu. Jo, už to bude chtít nebo ne, to je jedno. Kde je ten král? King Rob Stark. Tak jo. Zpráva je jednání mezi Winterfellem a Krausrest. Ok, Winterfell ten je kde? Ten je tady. A Krausrest je tady. Či někde tady poblíž. Tady, King Rob Stark. Čau, kámo. Tak jo. Musíš mít pro mě nějaký úkol. Cože? Jo, zase nějaká zpráva, to je mi celkem je. 30 coinů se dostalo. Nádhera. A mám to dovést kam? Lord Leo Lefort, to má nádherné jméno. Kam ti to mám dát? Byl prostě tady v tom Golden Tooth, a co je sakra kde? Cože? Kde to je až? Už to nevidím, jo, tady to je. Lord Leo Lefort. Ahoj kámo, půzně dovnitř, to seš ty, jo. No jako OK. A proč mu Rob posílá zprávu? To je něco divného, oh hell je. To je něco divného, protože... Falver, nějaký Castleguard, Leona Stackpeer, vůbec neznám. Ahoj kámo, tady... Co jsem to udělal? Jo, dobrý, tady máš. OK, u Roba už máme 4. 4 oblíbenosti. Což je úžasné, jo, jako to 100%. Když on byl tady, že? Kam jdeš? Já jsem zjistil, že já jsem mentál, že on mi tady sám říká, že když vezmu meč na jeho nepřítele, takže se stanu jeho vazalem. Takže nejdřív zjistím, s kým Sever bojuje, jestli vůbec s někým. Zautočím na ně a... Já s tebou jsem nechtěl mluvit teďka. Zautočím na ně, přijdu za Robem a řeknu prostě ahoj kámo, já jsem s tebou a bla, bla, bla a prostě easy. Takže North, s kým bojuje? S Westerlandama, no říkám. A ještě mají nějaké blablabla provokace, I don't give a fuck. Takže musím zaútočit na Westerlandy. OK. Tak já obsadím nějaký hrad asi od nich. Když to vlastně nebude až tak easy. Co když mi zaútočím na sedláky? To by je teoreticky mohlo, ne? Nějak trošku. Máš dvat. O, karavana dokonce. Kolik lidí z naší může bojovat? Dva, čtyři. Čtyři lidi. To by mě zabili, hej. 68. A dost peněz jsem ale získal. Na 2800. Toto je asi nějaký bug, takže... To asi začnu využívat. A nejdřív si najmu nějaké jednotky tady na severu. A zkusím teda na někoho zautočit, na ty sedláky nějaké tady, když najdu. Tady 16, to je strašně moc. Když asi bych to zabil, ale tady jich je 11, tak na vás zautočím. Na vás snad zautočím, chcípni, čeržené mi. To je vlastně ten špatný luk, že?
To jsou ti sedláci. Já jsem mohl dát nějaké příkazy k formaci. To je mi celkem jedno. Skrmíš? Co to sakra je? Kde jsou sakra? Jsou tam někde na kopci, ne? Oh, sorry koníku. Ty svině. Oh fuck, už jsou tady. Cípni. Cípni. Hej. Ne, já jsem pak trefil tu moji. Oh, nice. Fuck. Cípni. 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 Oh, já jsem ho trefil. Hej, ne. Nice, pojď, chcípni. Ty stojíš, ty vole, ty tebe musím trefit. Tak já jdu na ně. Pojďte sem. Já zasednu, to je lepší bojovat, stál nás tak. Cípni. Cípni, cípni. Cípni. Nice. Jsme vyhráli. To byla easy bitva. Oni mě zabili jednoho, a to ještě prezenta, tak to je celkem pohoda. Já si je můžu jenom chytit, nemůžu si je nějak to, tak to je mi jedno, ale toto můžu prodat. Celkem dobře. To je mu všechno. Přece jenom všechno se hodí. Teda kromě těch shooterů. Ten zrovna nepotřebuju. Tak. Ještě jsem dostal nějaké coiny, nadera, to se prostě vyplácí tohle. Ještě bych šel zabít jednoho. Nějaké slabé, tady je 18 dokonce, ty pytle. 14, 13. Doufám, že nemusím jakože zaútočit na, přímo na tady ty mentály. Ale jakože přímo na ně, ale doufám, že stačí jenom tam se útočit na ty villagery. Přesně tak je celkem v čoudu. Ty jsou nějací looters, a jich jenom 5, ty by se mu možná mohl zabít. Možná něco dobré budou mít. Já je zdu zabít, no. To jsou nějací mentálové, no prostě já je zabiju. Nevím, kdo to je, ale bude zabít. A my jsme 3-5. To by asi mohlo jít. Zase nevím, kde jsou. A chudáci ti dva. Oni ještě umřou v tady té bitvě, já se skoro vsadím klidně s váma. Kde jste? Haló? Jsou. Počkej, kudy má jdou ti moji? Jdou tam někam. Jo, tam jsou nahoře na kopci. Ok, já to zkusím nejříct s lukem trošku. Musím si to přece jenom naučit. Asi to možná bude cool, hej, v tom first personu. A kde sak... Jo, tady je. Hej, lukdo. O, já jsem ho trefil! Já jsem znova trefil. LOL. Cípni. Oh fuck, ten mě dobře trefil. Šišmarja. Proč po mě hází kamení? Tak pojď. Pojď sem, ty ludro. To už, když dva jsem jenom zabil. Kde je ten třetí? Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, chudá kůň, hej. Jo, tady je někde ten třetí. Jo, tam, ne, to je. Aha, oni jsou tři. Ty pytle, ten mě dobře sundal. Ty, pojď sem. Já tě trefím, ty ludro. Ne, já tě trefím. Jo, mám ho, přímo do zad.
A máš to co? A máš to co? To byl jsem 3 z 5, to je dobrý. Tak toto se zase dá prodat. Jo, já už nemám, sakra, už nemám místo. To nechcem, toto chcem. Toto vlastně to chceme. Vlastně to nechcem, toto. No to už nepotřebujeme. OK, zkusím to jít někam prodat, do nějakého velkého města. A všechny ty moje věci. A zkusím se přidat k tomu robovi. To je malý peněz, tyjo, tak to na. To si vem všechno, kromě toho jídla, to si nechám. To by se možná mohl dostat hodně. 2100 coinů, hej, to je dobré. Už mám 5000, to je fakt dobrý, ale... No, možná nějaký lepší luk by jsem si mohl vzít, no tak na to fakt nemáme. To se nedá používat sedle, a potřebuji nějaký, který se dá používat sedle. 80 přesnost na 70. 22 výpad, ten má 16. Ten má kolik přesnost? 90, aha. Tak já zkusím vzít tady ten asi. Že na to přece jenom mám, a ještě se dá i v tom... Dá se to s tím střílet i na tom koni, takže to je dobrý. Já si ho vemu. Ještě co to tady bylo? Companions overview? No companions in party, nechápu, nevadí. Tak a teďka se zkusíme přidat teda k robovi. Ten je pořád tady. Zautočil jsem na tvé nepřátelé. Yes! Složili jsme přísahu. Je to tam. The Night's Watch je s náma spojenec, tak to je úžasné. Tak jo, teďka, když potáhnu nějaký hrad a náhodou ho jakože obsadím, tak si ho můžu nechat, teoreticky. Oni se vždycky rozhodnou, jestli jo nebo ne, a pak podle toho vždycky... On to aj dává těm svým vazalům, jako jak se mu zlíbí. Takže doufám, že to dá nám. Já zkusím za tady tím borcem zajet. A řeknu mu, jestli nechce jít se mnou. Jo, on to nechce. On nechce, aby jsem kamkoliv jel. Prostě já jdu zautočit na Lannistry asi. Nebo kdyby jsem si mohl nějaké vojsko najmout, nemůžem mi třeba dát? Ten rob, nějaké vojsko, aby jsem si fakt jako nějaké potřeboval. Chceme zautočit na... Kde jsou? River... A my utočíme jenom proti... No tak to nechci. A mám plán, že můžeme zautočit na... Přišli mě King's Landing. Oh nice, my fakt jdeme útočit na King's Landing, ok. To je dobré, ale jinak, jestli prohrajeme, tak to půjde na mě. Ok, takže já se můžu přidat k němu, ovšem potřebuju aspoň 12 mužů. Pořád nemůžu rekrutovat sedláky, což je problém. Potřebuji někde nabrat ty muže, aby jsem mohl jít s ním na válečnou výpravu. Třeba tady, v Bulltownu zkusím. Jo, fuck, já jsem si zvolil random symbol. Půrňa. To není moc dobré. Tady bude válka první. První boj. Počkej, cože? No nebude, protože to jsou ti Riverlandi. Tak se to. To vlastně nejsou Lannistři. Teďka mi to až došlo, že Lannistři jsou až tady. Tam vyčkává, co si tam dělají? Počkej, tady se nějak všechno sjíždí, to je celkem zajímavé. Já v té lodi ne, jak jedu. Kam jedeme? Tady čekáme nebo co? Je tady ale obrovská arma. To arma ale ne na nás, ale jako... Pomoc? Jo, vážně tam chceme jet?
Jo, my jdeme na tady ty zautočit, jo? Ne, to je Voldr Frey? Tak drancováme, pojďme drancujem. Já mám se tady čekat, co? Hej, ne. Na nás zautočí ta armáda. Že jo? Jo, tady je fight. Tak jo, jdeme helpnout. Kolik máme jednotek? 100 proti 80. Toto bude pořádná bitva. První pořádná bitva. OK, let's go. Ty pytle, dobrá armáda, dobrá. Nemáme žádnou výhodu v tady té bitvě, tak uvidíme. Kdyby to chtělo sundat z těch koní nejradši. Nebo sundat tam ty mentály. Počkej, Kaurimajero, jo, dobře. Ne, počkejte, za mnou, halo, pojďte za mnou, pojďte za mnou, ne, pomoc, za mnou, pomoc, oni mě zabijou všechny. No prk nás on zabil. Fakt, to je můj. Dobře, já. Ještě jedna, pojď. Ty pytle, to je armáda. Útok. O, dobře já. Ty chcípneš, kámo. Počkej, tady tomu jdu pomoct. Ty pytle, co ty tady? Pocem, ty ludro. Ty mi nezdrhneš. Ty mi kurňa nezdrhneš. Ty seš můj. Ty seš můj. O, počkat. Já vás nějak moc už. Cípneš už? A už cípl, nádhera. Teďka chcípneš ty ludro. Pocem. No pojď, nezdrhej. No pojď. Aha, a máš to, fuck. Ten mi dobře dal. Cípni. Já jsem ho zabil nebo ne? A já jsem ho zabil rovnou. Ne, nezabil, fuck. A couvej. Zpátečka, pomoc. Pomoc. Cípni koni. Cípni. Já jdu radši na tamty, a nebo já se sednu. Takže to jsou naši, dobré. Tak pojď ty ludro, tebe jsem sundal z koně, tak teďka tě zabiju úplně. Dobře. Oh fuck. Cipni. To vůbec nic nejde vidět přes ten chat. Počkat, to se tady někde musí dát, přece to zmenšit, ne? Ok, toto vypadá zatím už, že jsme to asi... Ježišmarja, prostě proč pořád padám, hej? Jo, aha, tam ještě jedou další. A už jsme to vyhráli. To asi trošku víš, už nemám šipy, fuck. Tak ale já se ještě na to mrknu trošku. Tak jo, tak pojďte vy svině. Sice nemám šípy. Teoreticky bych si nějaký mohl vzít, tak to je jedno. O, to jsou přímo Lannisterské, lol. To je drsné, jak mi to hlásí ten směr útoku. Pak já jsem zase spadl. Nice, to mám. Ještě se mi moc nelíbí ani, když jsem teďka na tím tak uvažuju. Já nemám ty šipy vlastně. Pytla, ne hej, to nejde. Takhle tak to musím dát. Mi to neukazuje. A mi to až potom na konci ukáže, kdo všechno umřel. Počkej, co mi tam vzadu?
Dáte mi někdo šípy trošku? Ne, nedáte? Já se budu greet. A jdu na ně. Aha, tam jsou ještě dál vzadu. Fuck, o, tady jsou šípy. Což já jsem trefil přímo mezi ně. Oh fuck, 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 fuck. Ty pytle, jak mě mal trefit. Počkat, jo, tady mám meč. Ne. Mi sakra nezdrhneš. Fuck. No tak pojďte, 2v1. Mě to problém nedělá. Tak pojď. Oh fuck, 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 fuck. Vyrazili posily, nice. Yes, mám ho. Tyhle, to je bitva, hej. Tady toho si z toho jdu backstepnout, hej. Tady tu svini. Tak pojď, no jen pojď ke mně. Broučku. Ahoj. Cože? Cože? Jak jsi z něj všiml? Takhle, tak, tak, pojď. I'm ready. Oh hell yeah. Svině. A to byl poslední, vyhráli jsme. Jo. Jo. Nice. Hej, kolik nás bylo? Našich? A všichni jsou zranění, fuck. Ok, naši spojenci. 42. Naši prostě 82. Já jsem zabil kolik? 6 jsem jich zabil, tak to je dobré, to je nice. Ty vole, jak Stranger. Teď jsem s váma, ne? O, já mám prisonera? Mám ho pustit nebo má víc se mnou? Ať je se mnou. Jo. Zrovna jsem se aj zlepšil, hej, tak to je dobré. O, já jsem dostal koně? Proč jsem dostal koně? Může mi to někdo říct? Ještě 9 ke zbroji, já mám 12, tak to mám lepší. A ten kůň, jak je lepší nebo ne? Útok 5, útok 40? Já absolutně fakt nevím, kam se jede. Ne. Jo, někdo je se mnou. Kolik máme? Cože? Máme 104 jednotek proti 460. Jak tohle chceme vyhrát? To si děláš srandu. Ti se snaží asi zdrhnout, hej, nebo já fakt nevím. Jsi zvědět, když tenhle sakr tady budeme čekat jenom, by to mohlo vyjít. Hej, jak to mohl skvět do štítu? Jsem ho trefil, nice. Cípni. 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 Fuck. Cípni. Fuck. Cípni. O, mám ho. Útok. O, fuck, já už jsem je naštval. O, fuck. Pomoc. Ty vole, celá armáda, pomoc! Kdo seš? Who are you? Ne, pomoc! Pomoc, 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 pomoc. Ej, oni mě úplně totálně sundají. Oh fuck, fuck no, fuck no. Já mám strašně pomalého koně. Potřebuji jít k těm mojim spojencům, hej. Jak se tam potřebuji dostat. A co nejrychleji, hej. Hej, oni mají strašně rychle ty koně. Já jsem si mohl nechat toho mého mentála. Obucí fala, nebo jak se sakra jmenuje. No já zdrhám, prostě já půjdu pěšky. Mně je to jedno. Aha, tady budu klíčkovat. Mezi těma, oh, fuck. Chce zase upad? Ty pytle. Pomoc. Hej, kde jsou ti mají spojenci, ale? Kolik jich tady je, těch nepřátel? Tyhle, oni si mě tady úplně podávají, hej.
Chcípni. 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 Dobré. Ty taky. Chcípni. To už je můj nějaký kamoš. Chcípni. Jo, to jsou moji, dobře. Přišel jsem k ním. Pomoc. Pomoc. Chcípni ty vole. Počkej, co? Co tady všichni děláte? Pytle. Can someone help me, plus? Nice, to mám. To půjdeš ty. Nice, teďka půjdeš ty. Pak, tak půjdeš ty, ty ludro. Chudák kůň. Hold. Měl špatného pána. Ty pytle, pomoc. To je bitva, hej. Fuck, on mi zničil štít. A tady toho si vemu. Fuck, dej mi ten štít, dej mi ten štít. Fuck. Cípni. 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 Počkej, já jsem ho zabil, toho borca? Lol, já jsem, to jsou ti tři borci, kteří proti mě bojujou. Já potřebuji ten štít nějaký. Rychle, rychle, rychle. Tady ten mi dej. A dorazili posily, nice. Ale i noví nepřátelé, tak pojď ty ludro, ty seš můj, ej cože? Cítí. Hej, ty jsem se blokoval. Cípni ti, říkám. To prkna. Dobre, mám ho. To byl zase nějaký borec. Oh fuck, hej, co ten tady? Dobre, toho jsem sundal. Jestli to vyhrám tady tu bitvu, tak jsme borci. A ty nejseš můj, co? A už nebudeš ani žít, ty svině. Tebe mám, ty seš můj. Fuck, tak možná ne. Fuck, no tak to jsem mrtvej. A to můžu se vykašlát, no. Já jsem byl poslední žijící z našich. Ach jo. Ne, já jsem vězeň. Sakra. Na zájmuli, no. Dobrý, escapenu sem. Já mám jenom, já jsem sám, hej, to je škoda. Ok, nevadí. Já se hodím do charakteru teďka. Mrsknu si tam. Třebujeme trenéra, protože ti moji lidi byli úplně na nic. A zlepším si. Třeba vrhácí, to je úplně jedno, nebo oboručné, aby jsem se možná... Oh fuck, co jsem to sakra udělal, nevím. Já jsem zautočil na ten Daryl, nebo co to sakra je. Vlastně tady bych jsem zautočil, pojď se mnou. Jo, vlastně nemám lidí, fuck. Mrknu se kolik, to jsem nechtěl, mrknu se kolik mám. Toho? U nás 117, tak to je dobrý. Tak já si naberu nějaké ty vesničany a jdeme na útok. No, myslím si, že dneska to už asi ukončíme, protože jsem v takové situaci, že tady nemám vůbec nic. Že jsem prostě prohrál tu bitvu a teďka to bude na dlouho, než zase začneme něco dělat. Já v offscreenu zkusím nabrat nějaké peníze, zkusím dělat ty questy pro toho roba, protože to asi nějaký buknuté a jo, takže to bude pro dnešní díl všechno, jestli vám to líbilo, určitě tam hoďte ten like a jestli chce vidět i další díly, hoďte tam ten odběr. Já se teda dneska s vámi loučím, bude to všechno a zase teda někdy příště, takže se mějte a čau.